Galaktické zdravíčko, co tady řešíme? Snažíme se... Hele, Galaktusy, Servác se nechce připojit do naší církve. Ale a hlavně dělá konkurenční církev tenhle všivák. A uctívají nějaký písek uctívají. Jinak tady jsem přinesl nového potenciálního člena. Ahoj. Dobrý den. Ahoj. Zdravíme tě, Kaspre. Tak. Marvex umřel od Ebana. Halo, protože to už bylo ono. Protože to už bylo ono. Počkej, já jdu někam kouknu, to mě zajímá. No, hele, já si půjdu tady natěžit něco a uvidíme. Co nevíš, že kopu u spawnu. Já teď nevím ani kde je ten spawn, myslím, že tam někde vzadu. Snad je to ok. Oh my god. Jenom slyším jak Berto, tyhle. Už tady jsou nějaký kšefty. Já si zkusím zahrát nějaký věci a uvidíme. Asi se k někomu přiseru, to zní jako skvělá taktika. Někteří mají full dia, tak já jsem dva týdny pozadu, takže ono, hele, chill jo, to zvládnu. Kdybych byl impostor, už jsi dávno tuhej. Hele, Kasper. Ahoj. Přispěju. No tak přispěj. Děkuju. My co ptáme dál, užívej. OK, čus. Tyhle, let's go. Ahoj. Ahoj. To je tvoje, to leželo. Klidně s to vem, já to nechci. Děkuji. Mám lakovaný keks. Tady máš ještě bonus. To je úplně k ničemu, ale děkuji. Vyzdrhám. OK, a tady je ten spam teda. Čovstofo, mám tě rád mega skučí. OK. Dobrý, já si půjdu sehnat teda nějaký věci a potom nějak budem řešit bydlení asi. Zatím to nemá moc smysl, si myslím. Zkusím najít nějaký jídlo a potom půjdem něco natěžit. OK. Tady je tenhle ten baum. Pogres. Musíme být hodní, aspoň ze začátku, jo. Musíme být hodní, pak to nějak vymyslíme. Já musím teďka dohnat ten progres, který mají vlastně oni, že jo, protože oni jsou hodně a hodně popředu. Dobrý, já si vypeču to jídlo. Nedružení jsou to tryhardi, nejde nic. Jak jsou na tom teda ti ostatní? Hodně dobře. Pak ještě druhá možnost a něco vyžebrat, že jo. Mara ostatní nejsou hodní, tak to je jasný. Kolik na serveru hraje lidí? Hele, nevím, viděl jsem nějakých 15, něco takovýho. Mara s Galaktem by měli být nejbohatší, ok. Děkuju za informace. To se bude hodit. Já se chci jít zakopat, proto beru tolik jídla, ať toto. Teď hantí, kdo hantí koho? Růžová ovce. Nazdar ovec. Nikdo nic neviděl. He, tady někdo bydlí. Jo, tak tady bydlí Marvex, myslím. Jo, to budou ti jasný. Klipuj a šipuj. Ne, žádný takový. Kam proč tady mají tolik těch ovcí? Dobrý, nechám jim to tak. Jsem potřeboval jídlo. Jdu to poslat Matesovi na dis, cože? Vy jste hrozný snitchové. To ani nevím, jestli se může, kámo, jako vykrádat takový věci, ale asi ne. Říkám, já se musím první rozkoukat, jo, než tady začnu něco dělat. Já právě jako moc nevím, co a jak ještě. Je tady nějaká kejvka. Pojďme nějaký irony aspoň. Yes. Oni taky těží v normálním světě, není tu nějaký těžící svět, ne? Co jsem se díval, tak tady žádný těžící svět nebyl. Můžou mě těžit tady, ne? Marvex uhořel, ok. Taky možnost, tady je něco. Já si zkusím dělat kbelík, to zní jako dobrý... Já jsem spálil tu jich... Ježíši Kriste, kámo, to jim neposílejte. Kámo, kámo, tak teď jsem jejich tier 1, vole, hater oficiálně. Nebo enemy, tak jsem chtěl říct. Ne hater, ale enemy, vole. Už po mě jdou, kámo. To klipu jenom, tak jsem v prdeli čet. Jsem ani nezačal a už si tady dělám nepřátele. Ne, to je skvělý. Přirozený talent, opravdu. Proběhne soud na tebe odsoudí, ale... Dobrý, půjdem dál, ať tady někomu nekoupujem u bejsky. Pošlu to Márovi, to nejte. Ach jo, ne, žádný takový. Kamo, můžete mě nechat bejt, já se tady, hele, kamo, doslova, teď jsem se tady napojil, nemusíte mi to ještě stěžovat, jo. Ale já si tady chci udělat přátele, ok. A tady je týpek s tridentem, no tak to je pohoda, no. Mají obarvené, já vím, že je mají obarvené.
Ale i tak, že to jsou ty jejich ovce, tak ať nejsou mé. Děláme přesný opak, je takhle. Rozumím. O co tady jde, hele, já to ještě nějak tak poznávám, nicméně jednou týdně se ten server jakoby otevře, každou neděli, v 5 a máme 3 hodiny na to, aby jsme prostě tady hráli, nějak tvořili content víceméně. Vždycky je nějaký, jak oni tomu říkají, vždycky se vytočí nějaký náhodnej, no teď mi vypadlo to slovo, chat, pomožte mi. Víte, co chci říct, tak to řekněte za mě, nebo respektive napište. Kámo, asi Branch Mine bude nejrozumnější, co? Jak to tak vidím. OK, tak možná nebude potřeba. Let's go. Nemám žádný spawn point, no. Hele, používám ten Feather client, v tom to mám, jakoby. To, že mi to ukazuje ty procenta. Co oni tam, tyhle, dělají? Tam kujou nějaký pikle, tyhle. Necháme to vypéct a půjdem dál. A počkej, tady jsou ještě nějaký další irony. To si taky vezmu. Zapni X-ray jak na UHC? Ne. Musím se tady ukázat v dobrým světle zatím. Nebojte, chat, já se jenom rozkoukám a ono to půjde samo. Jen vydržte. Děláme si ještě boty. Nebo helmu. Helmu, ještě meč. A jdem těžit dál. What? Co to je, kámo? Lol. OK. Kámo. Diamanty. Pogrs. Kámo, kolik? Co děláš prdel, kolik tady toho je? Kde má shield? Já nevím, jak se craftí shield. Musím na to přijít. A těžíme si nějaký věci. Tady další dia. OK. Už jsem se viděl mrtvej normálně. Dobrý, v pohodě. Sikru zabije větší damage, ok. Ale zase je pomalejší, ne? Skrytom na jeden hit, ok. Kámo, co jsem to našel, ty vole. Tady jsou další diamanty. Hele, další diamanty. Ty kráso, cool. Wait. Jo, tak lol. Dobře, já, ty vole. Já jsem jen tak jako si narýsoval v hlavě, jak se může dělat štít, vole, ano, to funguje. Teď zkus Blast Furnace. Jo, tak jo, no. Blast Furnace, jo. Jak se může dělat takhle a doprostřed se dá, ne, tak Iron. Tak nevím. Mary, půjčuj full dia, já už to budu mít nafarmený. Já se jim nechci zavázat do konce život. Scháně lidi na fight. Tyhle, když tady mám cave jak sviň, to nemůžu jako odejít. Takže furt scháně lidi na fight, jo? Hele, tak já se půjdu možná... A s kým hraje Marvex všechno? Ať vím, jestli se... Ke komu se mám přidat, že jo? Musím zvážit všechny alternativy. Halo? Hello. Čus? Halo? Jo, aha, já musím asi držet. Halo? Je to push to talk? Jo, ne, mně to nedošlo, že to musím, i když jsem v grobce, víš, mít na push to talk, nebo jako, že já to mám schválně nastavený na push to talk. Jenom chápeš. Jo, ale tak stalo se, že mě tady začal verbovat Mára, což já si tím nechci angažovat do fightu úplně. Aha. Ale proto by to mohlo být výhodný, protože bych mohl tam pomoct jít popravit Ebana. Jo, takhle, jakože počkej, ty tobě pomoct nebo jim? No jim, jako to, takhle, můj plán je, že nechci teď fightit, získat věci hlavně, protože nejsem úplně secure, dokud nemám nějaký super věci. Jo, já teďka tady mám kivku jak svin, no, oni mi to právě tady psali v chatu, že Marvex hledá nějaký lidi, a nevím, právě no, si teď... do toho jít, já říkám, že musím zvážit, s kým všechno hraje Marvex, jakoby, protože... No, ono... Marvex je... Jako taky s Matesem taky, aha, tak nějak, ale jako Marvex je taková divoká karta, to je takový člověk, jako, kterýho fakt jako nechceš naštvat. No právě já nevím, no. To je jako tam fakt pokřivíš ho a bude tě chasovat, dokud prostě neumřeš, nebo nebude mít už nic. Chápu. Takže jako tam chceš být aspoň v neutrálu, což je komplikovaná věc, no. A tady to bych... Hele, nevím, čekaj, já teďka těžím věci, já budu mít za chvilku možná třeba budu schopný možná poskytovat nějaký věci, nebo hlavně když pomůžu. Tak já už budu mít full dia za chvilku, takže já už akorát enchant a pohodu. Wow, mají enchant taky právě, no. Mají, jo.
Jak jsi na tom ty vůbec věcma, ty už jsi full day, asi jo, ne? Jo, mám teď 32, já jsem teď těžil level, takže mám 32 levelu a oni mi právě chtěli odebrat enchanták, pokud jim teď nebudu pomáhat. Přitom jsem jim minule zaplatil za enchanták jako 3 diamanty, že ho budu používat. No. A teď to prostě stále, jo. A, jako určitě... a ty děláš nějakou svoji baseku, nebo budeš dělat nějakou svoji baseku? Teď jsem umate se, mám věci umate se, ale asi si tam něco postavím jako svýho určitě, ale jo. Jako teď můj jako gameplay. A co chceš jako vyloženě získat teda, jako enchanty, jo? No enchanty nějaký prostě protectiony, nějaký prostě sharpnessy, podobné věcičky. Pojď můj plán. Dobrý, já mi právě... 6.15 by už se tak nějak něco potom mělo jít. Normálně běž za Máro, víš, kde bydlí Máro? Jo, myslím si, že vím, no. Tak tam potom můžeš skočit a nějak se domluvte, určitě. Okay. Vidím, říkám, jako já teďka si zkusím něco natěžit a pak tam zajdu asi, no. Jakoby ten jeho plán je prostě, že ho sehrát strašně moc lidí, hromadu lidí, takže tam bude 7 lidí a prostě ho dovedem, napoparujeme až takovýho. Chápu. To zní jako skvělý plán. Počkej, ty jsi řekl, že si mám nějak sednout do těch minecartů, nebo co? Ne, jo, už to vidím. Když je posunu, jo, tak jo, už to vidím. Jo, mám to. Je docela štve, protože kdybych to měl, tak bych měl asi dvě Unbreaking 3 knížky a dvě FI 5. Akorát mám teď jenom jednu stranu, co jsem dostal. Mě velice mrzí. Počkej, a jak je to teda tady rozdělený? Ok, ty jsi mi řekl, že Marvex je teda s tím, a kdo je teda ta druhá půlka? Asi hádám, že někdo bude fightit s někým, ne? No tam je Eban a právě Lidl dostal ban a potom nevím, jak tam mají ty jako, ale sakra, jsem skoro spadl. Ty spojenství, to tam už to potom takový hodně random. Čiže já bych rád zvážil všechny možnosti, že jo, tím, že jsem tu novej, tak mám na výběr. Já vím. Je to tak. Takže, nebo na výběr, no zatím nemám na výběr, ale časem budu mít na výběr. Můžeš potom říct, že jsi byl zmanipulovaný a že chceš strašně omluvit a... tak, no. Ale když tak bude tolik vidníků, tak si myslím, že už to bude taková kolektivní vina, víš co. Rozumím. Čekej. A ty teďka děláš co teda? Ty taky farmíš, jo, říkáš? Jo, já teď tady jsem v nedru, těžím si to jako RC, ať mám nějaký levely. Mhm. A může se těžit jako víceméně všude? To jsem právě nevěděl jenom. A může se těžit všude, nebo jako je to nějak omezený? Něčím? Já si myslím, že všude normálně můžeš těžit. Okej. Okay. Ne, třeba víš co, já jsem teďka jako odběhl trošku dál od spawnu. Ať na hru někdo neto. Jo, možná tak maximálně dejme tomu kousíček od spawnu, třeba no, spawnu ne to, ale jinak to je asi jedno, si myslím. Okej. A když tak možná, jestli budeme potom enchantovat, jako to můžeš taky využít, jo, Maruf enchanting. A on má jako 30-kové, jo, už. Jo. A tak jako můžeš si dát třeba, že jo, ze začátku třeba protection jednička a takhle a potom si to smazat. Jo. Tím hoblíkem. To jde smazat, a to už ani nevím, počkej, čím, že? Že bych tě, no. Tím hoblíkem, jako, jak je tam ta věc, taky můžeš mazat enchanty, že jo. Aha, tak to nevím, že já jsem to moc nehrál právě ty nový verze, takže já, tyjo, jsem to dost... Může být potom docela užitečný, jo. Chápu. No počkej, ty... zpátky, protože já už jdu enchantovat tam. Už nebudu... Chápu. Ty jsi něco nedořekl, ty jsi něco chtěl říct a nedořekl jsi to. To já netuším, já chci říct strašně moc věcí pořád. Ne, ty jsi chtěl říct něco, že si mám udělat aspoň protection jedničky a pak jsi to nedořekl. Jo, něco takovýho, protection jedničky. A potom si to můžeš hoblovat, to jsem si asi myslel. Asi jo. Tam jen nestaším ty štíty, protože... Nevidíš, vidíš před to. Hlavně já oblem zablokuju štít, když si pod sebe pokládal bloky, nebo takhle. Čiže tak zase fatal zabil někoho, nebo? Kámo, on zase má vech sípnu, to je takovej... Tak oni prostě hlavně jsou schopný zabít dva. Nebo bude mít dobrý a koho? Věc, toho Abby, nebo jak jsi to říkal? No, Ebana. Dobrý. Já jsem dělal zkusit enchantovat nějaký dobrý enchanty a prostě jim dát, půjčit ty enchanty, ať ho zabijou. A potom s tím jsou schopni ještě umřít bez aktivě. A ty si budeš dělat nějaký svůj enchant teďka? Však to máš víceméně hnedka udělaný, ne? Aspoň ty minimálně na ty protection jedničky. Hodil by se, ale tak musíš potřebuje zabít strašně moc kráv, no. To je otravný. Může bolej. Musíme ještě teď hledat. Sekeru používej, jo, furt, ty vole. Nech to mě bejt. Mě to hejtěj, ty vole.
No já si tady vypeču něco. Kam, ale už mám jako 23 dia. Docela dobrý, na to, že jsem před chvilkou začal. Dobře, no oni ty diamenty jsou potom hodně rychlí, když tady no. Hodně by se tyho forčen konečně, no. Se budu už zkusit ten čatovat krumpa, až snad tam nějaké budu mít. A vždyť potřebuji někde najít portál zpátky, já jsem totiž strašně daleko v nedru. A je tady zakázaná minimapa, nevíš? A takový věci? Asi bych to nepoužil, jako, nebo jo. Nejsem si jistý, ale... Jasný. S těma entitama a kývkama je docela OP. Právě. Že já jsem zvyklý na minimapu a teďka bez toho je to takový docela na hovno. Ale jako chápu, no, no je to potom asi moc easy. Jo, jinak mending je zakázaný, když tak kdybys našel mending, tak se nesmí si to používat vůbec. Jo, to jsem někde slyšel, no, že ten mending se nesmí používat. A ještě něco a to třeba? Tam, to mi nefunguje, takže to ani nemůžeš použít. Že ti zmizí jen z komentáře. Ale když kdyby to fungovalo, tak asi taky nepoužívat, no. A Netherite jsem slyšel, že něco s ním má být, jako on je nějak omezený, nebo? To jsem něco slyšel možná, že jako je to těžší získat, nemůžeš takový. No, no, já jsem taky něco právě slyšel, no. A nechceš si udělat rovnou nějakou baseku třeba, kde si jako třeba odložíš věci nebo tohle z toho, abych si tam chtěl něco udělat. Jako já to mám u Matese. Je takhle. Boží taky. No a Matese je ten, co rozšiřuje to náboženství, ne? Ano. Tak. Bude velká věc, to ti hele, řekne. Můžu ti něco říct? Jedno takový tajemství? Ano. Povídej. Já jsem zabil růžovou ovci. Jedno. Kámo, co ti je? Já jsem ji potkal. Počkej. ne, počkej. Jako, ale jako v pohodě, jako to, můžu se platit odpustky tady. Ne. Ale... ne, já jsem viděl, jak ji někdo zabil, jsem chtěl říct. Já jsem, co bych měl dělat, když jo, jsem já viděl... Já se potom, dej si options, statistiky nebo tak. Jasný. A klikně tam na zabitý mob, já se potom zpětně kouknu. Jasný, podívej se. Je tam nula. Ne, já jenom, kdybych nahoru někoho viděl, že tohle se to praktikuje, tak jak mám postupovat? Je tam nula? Je tam nula. Je tam napsaný zabitý ovce 0. Jasný. Jo, já si myslím, nezabitý ovce tam... ne, tak já jsem zabíjal nějaký ovce, ale ne růžový. Jo. Já si myslím právě, že to tam jako píše... Že ti to tam jinak nenapíše, že zabil nějakou ovci. Jenom když... Ne, ono to tam píše, očkej, přesně ti to řeknu. Já jsem zabíjal jenom ovce na postel, víš? Zaplatíš si odpustek a bude ti odpuštěna. Krát teda tím nevím, jaké je to jako ovce, docela asi velký hřích. To jsem debil, chat. Ten klip jsem neudělal, takže není důkaz, Steve, nice. No říkám, já jsem někoho viděl právě, jak to dělal, takže nemám to řešit, jo? Nemá to cenu, už tady rozhodně, ježišmarja, dlhá je, prase. Nemusíš mi hnedka takhle nadávat. Budu. Ach jo. Ale Fulbright můžu používat, ne, to není problém. Jo, to já používám taky. Protože se mě nebaví torčkovat docela. Dobrý den. Ježiši Kriste. Doufám, že jste se nepostrali. Ne. Všechno v pohodě. Máme tu vyhlášenou válku. Už jako, já jsem tam šel jako mírovou cestou. Řekl jsem mu, že v případě, že se s námi rozumně domluví, tak to nemusí skončit špatně. Mm-hmm. To znamená, připojte se k nám do války. Jestli mi z toho něco kápne, tak třeba jo? Samozřejmě, že z toho něco kápne. No, na momentální chvíli si netěžím jako věce, to definitivně, ale teďkom, tak půjdu udělat jednu nekalost a dám vám vědět, jak to vypadá. Jasně. Takzvaně oko za oko, prosím, zub za zub. Máteš si souřadky toho portálu? Souřadky portálu kterýho? Vašeho nebo jakýhokoliv z Nedru. Já jsem u portálu, ti to můžu říct rovnou. Mám nechávat spawner nebo ne? Budem chtít dělat něco? My máme teď jak u naší basecky máme spawner. Jo, máte tam, jo. Okay, protože tady jsem našel na spider. Hele, souřadnice jsou 17.53 minus 14. 17.53 a minus 13. Okej. Okay. To je daleko, ale... No nic, líkneme IPinu a jdem pozvat všechny lidi z chatu. No, ale ono je to nebezpečný, protože ono tam byla napsaná nějaká IP adresa na tom Discordu a já už jsem pomalu přepínal scénu a teď jsem viděl, že jo, jak se tam napsala ta IP adresa, že jo, do toho server listu, že jo, se mám připojit. No, no, a já ty vole, že jo, tak naštěstí jsem to rychle přepl. Ono je to stejně na whitelist ten server, takže... No, ale i tak není dobrý, že jo, že tu... A víte třeba dobrý. Jako kde je, aby potom neutekl někam dopryč a... Víme kde, momentální chvíli se spřehl s Fatlexem, s Kucim a Kersandem a bydlí u nich. Kámo, no tak to nezní už jako úplně... Já říkám, že jsme ve válce, já neříkám, že jsme jako jedna ve jedna, to je jako to bych měl ještě, to bych měl ještě zvážit ty strany, ty vole. To je jako, hele, jako... Chlapi? Ano. Ahoj, by the way, nemáte za to, za heslo na tu růmku, ale byl jsem u těch všiváků
A jedu za Marvem do báze a mám 36 diamondů. OK. Já mám 30, nice. No. Já mám u sebe 30 teďka. Takže jsem tam trošku vyzbíral všiváky, protože jakoby mě moje věci mi vzali a pak mi nevrátili. Cože. Výborně. Takže mi je dá, že můžu udělat full dia. Patak se tě zabil. Patak okay. Jak se tě zabil, jo. Jo. A úplně bez ničeho jsem přišel a znovu mě zabil, tak takže a pak Máru taky zabili. Srandu, to se dělá srandu, mě okay. Tam taky zabili, já jsem tam přišel navrhnout mírovou dohodu a mě taky zabili. No okay, jistě, já jsem za něho přišel a nulově. Tady tu je problém. Děkuji. No já teď mám 35 levelů, já se teď vrátím, musím něco enchantovat. Dobrá, a když k nám si to enchantovat? No pokouším se, já mám problém se dostat do toho podělanýho nedru už. Já z nedru pryč. Já mám zůstat pryč. Takže tohle je válka, jo? To bylo rychlý, ty vole. Čekaj, a jo, tak... to bylo dost rychlý. Ještě jednou na koho, že se mám dávat pozor, já se potřebuji trošku zorientovat, že já jsem se dneska připojil a mám v tom docela guláš, takže... Kdo s kým je teda ve válce, ještě jednou? No... Pokud jste s námi, tak my. Všichni, co jsme tady. Okay. K tomu ještě máme spolu Daryla. Okay. Máme serváce, sklízeče a... Kurva, kdo byl ten poslední chat? Jste u toho sklízeče? Já jsem tam byl, docela, jo. Přijde mi docela sus. Sklízeč není s náma, sklízeč není s náma. S Ebanem tam kolaboroval. Jinak, ahoj, hele, můžu prosím vás nějaký jídlo od vás? Jídlo, na tom jsme bydní, ale peci možná nějaký bude. Já nemůžu ani sprintovat, to potřebuji se dohýlovat. Já mám 9 melounů, jestli chceš, no. Nějaký, jo, knižky nějaký mám u sebe. Hello. Hello. Ale ty mám se enchantovat mesh diamantové. Já myslím, chlapi, že oni nás neslyší, když my jsme v tom chatu, jakože v tomhle skupinovém. Že nás jako ostatně slyší. Občas někoho slyším, občas ne, já tomu moc nerozumím. No, ono, když jsme ve skupinovém chatu, tak třeba servác. Koukej, servác, jsme lidi z držky. No, a bez ničeho. A já nevím, jak se mám tady počkat, já se to... No, jak vy to máte s tím enchantem, to máte nějak spoplatněný, nebo co? Ne, pro vás je to zdarma v případě, že budete s námi. OK. S tím, že Galactus by to měl mít jako ještě teoreticky předplacený na ten torrent, ty diamanty mu potom refarmneme, až bude... Galactus je byt tebou, tak si zašiftu a schovám, protože za mnou jedou ti dva... Opět, ne, dobrý, jeli směrem na spawn, dobrý, pohodě. OK. Zdravím tě, serváci. Čus. Dobrá. Můžem využít váš nether portál? Samozřejmě. Jo, dík. Takže chlapci, takže já půjdu ještě na to, navrbovat další. OK. Kdo tady ještě je teda? Ten s houslima je s náma nebo proti nám? Nevím. A Lucerys? Nevíte, kde všichni bydlej? Lucerys je kusok od Marva. Nevím, kde je přesně, ale někde kusok by vraj mal být. Jo, to říkal, no. Já bych možná, tyjo, do budoucna bych možná ty group chaty bych zakázal, protože to je pak takový, jakoby trošku to postrádá. Co zakázal? To je ty group chaty, že mu to pak... Takovou tu autenticitu, že vlastně, protože vlastně ty, že ty druhý frajery neslyšíš, když jsou v tom, když jsou taky slyšíš, ale nevím, proč jsem vás teraz nepočul, jinak ty jich počuješ. Ne, to, no právě, že neslyšíš, když jsou nějaký grupa grupy, se dá tak nastavit. Neslyšíš. Pokud tu grupu nastavíš jako open, tak je v pohodě, pokud ne, tak v tu chvíli neslyšíš. Fakt? Yes. To je kde? A když jsem ti srdáci říkal, že ti smrdí z držky, tak jsi mě slyšel, nebo ne? A ne. No tak asi to úplně není úplně open. No není to open. Já si udělám 30 asi za kypsem a přijdu podívat. Hele, máte nějaký šípy? Kdyby se hodili nějaký asi, když máte... Hele, já mám u sebe 16, tak já ti potom dám, ale jako nevím, jestli ti k něčemu budou. No počkej, kdy se zakončí to, že jsme jako už všichni v pohodě a budeme se kamarádit, obnímat a dávat si lásku? Až se všechny vyvraždíme a nebudu mít na výběr. No. Já bych se teda trošku bál, jestli nebudu mít ten End Crystal, jako ti to ale docela nebezpečně. Já jsem s nima zkoušel mluvit. A dopadlo to tak, že jsem dostal sekeru mezi oči, takže to úplně není hodná cesta. Jsem de facto jediný, který přežil Erbana tím, že mu hodil Goldblock. Říkám, můj aktuální cíl je si udělat tu 30, potom půjdem k tomu Marvexovi asi. A naenchantujem se tam a pak uvidíme, co dál. Právě teď se schyluje k naší první SMP válce. Jen čistě na tobě, na jakou stranu se přidáš. Pojmenoval bych to východ proti západu, protože tahle strana je na východu a jejich strana je na západě. Ano, počkej, já odejdu, ty tady... No jís, kámo. A teď musím vymyslet, jak se dostat k Marvexovi. Kámo, kdo to je? On tu někdo bydlí.
Nějaký Keka 55, ten je s náma nebo ne? Ne. Potřebuješ, Kas. Jenom tady dotěžím rychle. Ještě nevím, co potřebuji. Abych to neskoušel. Je takhle. Já se tady tak pokladu stavem, hej, já žádné tady hroty nevyhodávám tak zatím. Mám se vrátit, nemám se vrátit, co mám dobře tady. Tak si to ale pamatuj. Neutíkej, neutíkej, zůstaň na místě. Nejlepší věci zabít, ne, nechme ho tak zatím. Hele, jaký jsou souřádky basicy? Někde, kde se můžu naenchantovat, nebo něco takovýho. Jo, nepamatuju si, jakým jsou řadky, jenom nedroví. Tady bydlí. Je to ono, viď? OK. Takže chcete udělat nějaký mír? Já bych o něj docela stál už. To zní zajímavě. Potřebuji vaši pomoc, chlapci, vedu vám tam ebana Fatlaxe, který by se ukradl enchant. Kam? Do naší basecy, do naší basecy. Tak my teď jedem ke skrcujemu. A kde seš teď? No, na moři. Na moři, jo. Dobrý, oni se vrací ke skrcujemu. Jsem safe. Vidím vás na moři, skujte. S kým to je skrcujem, teď to znělo, že jako... No, tady byly hurdy. Vzpomněl. Tam je jako otázka, víš? Bylo není v Normandii, ty vole. Na jaké straně vážně je, podle mě prostě skrcujem, na to se někdo mu zaplatí. Krát nevím, jak se dostanu ven, kámo. Spíš jakoby, my bychom si měli klást podmínky. Jako, dle mýho názoru, se s teroristama nevyjednává. Ty vole! Co se, kámo, stalo? Podmínky. Jako, dle mýho názoru, se s teroristama nevyjednává. Krsan, doběž do háje. Kámo, protože... Teď to bude pokračovat jenom. No Máro, možná jsi mohl zvážit ty podmínky, neříkám nic jako jo. A ty podmínky byly stejně nevýhodný, to by dopadlo úplně stejně. Jako co teďka máme dělat? Budeme se dál řezat jako jak šílený nebo? To si budeme muset. Donese mi někdo TNTčka ke mně domů. To zní jako něco, co udělat můžu. Prý se Galactus domlouvá na nějaké zradě, asi. Že Galactus chce jít k ním, tako. OK. Galactus dělá nějaký pikle. Že tím to začíná. První světová na tomto serveru, nebo ne? Ano. Na to, že jsem chtěl být míru milovný, tak to nějak neběšlo prý, no. Hned druhý týden, super. Já jsem chtěl být míru milovný, my jsme dneska chtěli dělat ten Villager Breeder. Docela, co tak chápu, tak Marvex tu válku prohrává, veď? Kore můžu potvrdit, že Galactus dezertoval. Hello. Říká, myslím, že Galactus je v Velematuse v Plášteru. Ne, byl jsem sebanem. Co kecáš potom, že jsem dezertoval, já jsem nedezertoval, halo. Teď tam byl sebanem, teďkon jsem jim tam podpal bázi a on tam za mnou dubil s ebanem. No proto, já jsem tam celou dobu mluvil, tak to se měl sakra dělat, nechtěl jsem tam bojovat. Tak Galactus si přísahej, že jsi s náma na něco velice vzácného. No jako já bych řekl, že je jednoduchá přísaha. Já nebudu přísahat nic, jako teď jsem s váma šel do tady bitvy a skoro mě to stalo všechny moje věci, já vám teď jdu dát věci, co jsem pozbíral. To je tak, ale jako. Jako budu, jako začínám se chci 33. na jedinou stranu karášteru, který bude... Chápa, že co můžu udělat aspoň dvě věci. To tak vypadá z mojej strany teda. Jako tady to se mi vůbec nelíbilo, to bylo velmi nebezpečný. A ne, prostě se nechali zabít, sakra. Já mám dobrou vyjednavací taktiku proti skucím, vůbec se nebojte. Když Marvek řekne nebojte se, tak to je čas na to se bát, tyhle. Doslova. Jsem tady první den, zatím poznávám, jak to tady funguje. Nicméně, zatím to vypadá, že jsme na straně Marvexe, ale je to takový, že nevím, no. Pokud bude potřeba, tak jim pomůžu, ale radši bych si toho moc teďka nevšímal a držel bych se taky nějak bokem. Máro, kde seš? Ale odpolou tady nějakou básku, kde ten tyntička má. Zatím to nechte. Tak, tady je Máro. Ježiši Kriste, kámo, doslova jsem řekl, že když Marvex jde něco dělat, tak to znamená, že se stane něco špatného, vole. O 5 minut později, also Marvex, ty vole. Marvex se odbouchl. Predicted. Už se vracím pomaličku zpátky. Jak to jde? Čus. Hele, mám dost levelů, budu se enchantovat. A bude to paráda. Já jsem se taky držel teďka bokem právě, já jsem viděl... Právě teď vůbec, jak tam všichni umřeli, tak jsem tam byl jiný, co přežil snad. No já vím právě, no, že oni tam umřeli na toto, na krystal nebo co to bylo. A basecy je teďka safe nebo načka? Já si myslím, že nic není safe, já jsem teď v nedru a bojím se, že to do mě půjdou, ale chci se o to už teď jít co nejdál od toho. Já jsem taky v nedru, no teďka. Já teď jdu levit někam, no. Jaký máš srovnice teď, takže bychom se mohli potkat, ne? Jo, můžeme se potkat, ty vole, ještě mi sejmeš. 53 minus 34. 53 minus 34? Jo, skoro u toho, u portálu. Jo. A tak já jsem 350 minus 100. Tak to jsme kousek od sebe. Konce? Cože? Fakt? Jo, to je kousek.
nějakých 200 bloků. No v nedru, ale. Já bych možná šel kouknout se někam dál, třeba najít nějaký pesče nebo tak. A já nemám jídlo, ale tak můžeme se potkat klidně. Já mám hromadu mrkví, počkat, 370 minus 150. Počkej, a to já... teda hořím v lávě. Dobrý, jak já běžím za tebou, jsme od sebe 300 bloků, no. Takže ty se teďka taky drží stranou, já jsem potom do toho fightu ani nešel, protože to vypadalo docela špatně. Já jsem teda tam byl, jak oni řvali, ale já jsem se držel dál. Mm-hmm. Jak naběhli do té basky. Enchantní to, a jo kámo, já bych možná mohl jít fakt enchantnout. Já mám 34 levelů, víš co? Jo, no tak to běž asi no. Já ty mám druty. No tak to asi nedokáže, tak se potom někde potkáme snad. Jo, já jako za tebou přijdu, jenom bych to rád enchantnul. Jo. Kámo, já nevím jestli je to safe, ale tam jít k ním. Já si myslím, že jo. Nebo jako... na své nebezpečí. No, je mi to jasný. Není čeho se bát. No, ne asi. Ach, tak co tam bude? Když jste teď psali, že je válka u konce. Jo? No, když jste psali začetu před chvilkou. OK. To by mohlo být konečně. To bych si nestěžoval. Ahoj Kaspra. Jsem se lekl, ty vole. Ušit, tak já si tady vezmu diamanty světovaný. Ukáž? Už tam nic není. No dobrý, tak nic. Ježiši Kriste, kámo. Mě tady přepadl, mě přepadl Marvex, vole. Já jsem tady, že jo, se vypíkal a teď jsem se díval právě, že jo, jestli je to safe a teď Marvex tady vedle mě, že jo. Kde má ten enchant, Marvex, vevnitř? V tom baráku, druhý patro. Jo, vidím. Není tu enchant? On říkal, že to dá na nějaký spider tea. To možná vykopal. No. Když tak kdybys potkal tady nějaký krávy, tak vykopej krávy, prosím tě, ať máme kůže dostatek. Protože já mám enchant jako tu věc, ten item, ale nemám dostatek. Kde má Marvex toto, ten enchant chat? Tak jestli ho vykopal, tak on ho bude mít někde skovaný, že? Ne, on říkal, že ho dá k spiderům. Aha. A to je strašně neefektivní farmit spidery snad. My jsme přišli skoro od vás taky diamantů kvůli té válce. To já slyším Marvexa někde. Tu válku začal Eban. Ne, tu válku jsi začal ty a jestli budeš tvrdit, že jsi tu válku nezačal ty, tak se potkáme asi příští týden zas. Kde máš ten enchant, prosím? Zrekapituloval si to pěkně a opravdu to chci zpátky. Au. Kde máš prosím ten enchant? Doma. Není tam nahoře. Tak nám ho ukradli ten enchant. To si děláš prdel, že tady celou dobu... Derilo, on je možná schovaný někde. OK. Tak já jdu zase nahoru. Ukradli jste nám enchant nebo ne? Taky ho. Jo, tak je schovaný někde. Je schovaný, OK. Bože, kámo, já tady budu běhat jak šošek, vole. Nedal ti to, nebo nemá? Daryl prý to někde schoval. Jo. No ale tak když jako najdeš to, když najdeš, zkus zabít co nejvíc krav, asi jo, no. To si můžeme udělat vlastní, no. Asi bych to tak udělal. Já mám taky jeden skovaný, který jsem taky získal nějak. Že mu to má rakel vyhodit jeden enchanták, že to vzal, vyhodil to do vody. Nejspíš už není, mi napsal Daryl. Dobrý, no. Tak to jsme pochodili jak sveň. Říkám, zabij krávy, no. Nebo obchodování možná bys taky dalo těžko teoreticky. Ale, dobrý den. Ahoj. Ahoj, jak se máš? Skvěle. Máš enchant někde? Ne, ten už je rozbitý. A máš jídlo, prosím? Děkuji ti převelice. Za málo. Jsi byl na čí straně vůbec téhle válce? Já jsem se do téhle války neangažoval, jako jsem se dneska připojil, nicméně jakoby na Marvexové, ale jak jsem se do toho neangažoval. Jak dopadla ta válka vlastně? Já jsem se do toho vůbec jako nepřipojil, protože nemám na to věci. Moudrý muž. No jistě, tak já co pýtám dál. Nějaký, díky. Viděl jsem včetu, že to skončilo, jasný. A nevěděl jsem... Ty jsi na té druhé straně nebo co? U Marvexe. No já nejsem na žádné straně, já nemám věci na to, abych válčil, proto jsem neválčil. Já to bylo tady na týpka, víš co je vedle mě, sorry, ne do groubky, nic se neděje. Já jsem se taky do toho neangažoval, no. Takže krávy, jo, budeme schánět teda. Yes. Já mám jako to tady skrýš udělanou, ale... Jo, to je dobrý mít. Já jsem tam možná fakt už docela dost daleko v tom nedru.
Takže to byla asi tyho cesta ven bolestivá. A ty máš dost Galactusy toho? Jak se to jmenuje? No toho druhýho, že jo? Ne kůže, ale papíru. Jo, sugarcane, ten asi moc nemám, ale můžeš někde zkusit začít pěstovat. Jo. Někdo bude mít určitě, si myslím, někdo to bude pěstovat, tak někde... Marvex má u sebe, tak já tam trošku sklidím, mu to vyrostlo. Nenápadně si vem něco třeba, no. Sklidí třeba vem z česky samé hrvady. Vez si to, já mu to když tak, kdyby to potom to, kdyby to chtěl, jak mu to tam nějaký dia nebo něco. Ale já si myslím, že pár sugarcaneů je jedno. Když to vezmu přímo z farmy, že to vyrostlo. Potom neříkej, že jsi to bral. No jasný, no. Černé, že mě práskne ta. Je. Čau. Ahoj. Jsem slyšel, že nemáme... Co by na tebe neměl chat prásknout? No, že se snažím udělat překvapení nový enchant pro tebe. Je takhle. Samozřejmě. Dáš ho k nám nebo ne? Tak jako můžu teoreticky. Můžu ho mít stílený. Jasný. Nemáš... Tak počkej, máte tu nějakou kůži nebo něco? Samozřejmě, že máme kůži. Jo, ta tam je. Tady, v té spodní čestce 7 kůže. Jo, tady jsou 4, jo, tak zkusíme to nějak dát dohromady. Tady jsi udělat dneska jenom po 8. Ten voice chat je nebezpečný, ty vole. Je, počkej, a můžeš udělat rovnou enchant, máš obsidian? Počkej, cože, ještě jednou, prosím? Můžeš udělat rovnou enchant, máš obsidian? Hele, mám asi obsidian. Počkej, vy máte vlastně knihovny. No máme. Počkej, nechoď za mnou. Udělej ten enchant jenom. Tak počkej, no jo, tak ne. Pak creeper za tebou. Jo. Já ti neplánuju vykraz, jako tady to nemusíš ani skrytý, jako ty věci, jo. To je jako jedno, to je irrelevantní. Máš něco? Mám, jo, tak vem si ty obsidiany, můžeš udělat, tak nebo mám udělat. Já mám tu. Já to klidně udělám, jestli mi dáš zpátky tu kůži. Yes. A ten boumíl? Boumíl? Jaký boumíl? Já jsem nebral boumíl. Teda boumíl, ale sugarcane, jo. Tak Galacteu Marvex se bude enchant zpátky. Jak jsme to domluvili. Trochu opravený, no, anonym, kterého znej... Já to nevím, jestli si vůbec ještě dneska vrátím. Mám tady 24, no. 24, jo? A tak máš... Jaký opičák, který dal věkem, netočíš blbě, to za prvý. A můžem udělat 30, no. Je super. Jo, je tam 30. Máš lapis nějaký na půjčení? Jo, teď mi došlo, že nemám u sebe, ale jo, myslím si, že u sebe budu mít jako v Česce. Nebo no. Když to potom bez. Těžko říct, válka nastála hodně. Jo, tady, tady je lapis, na. Čekej, já už jsem ho vytáhl, na. Jo. Tam ještě bylo 14, tak se vem. Jsi tady dotiž naklikat to, abych měl fortune na krumpáči, rovnou. No vidíš, to je možná dobrý nápad, co mi tady padá. Efficiency 4, knockback 2, protection 4, OK. Bude ti vadět, když to budu postupně snižit, asi bude. Tak, tak počkej chvilinku jenom. OK. Protection 4. Unbreaking. Na sekirku si asi musím dát přes to, viď? Přes knížku. Jo, sharpness. Jo. No, můžeš jít zbyt. Nebo na mě, nebo? Na všechny se nějak tak mluvím. Máš knížku na prokliknutí? Mám. Tak hoď mi, prosím. Dobrý, můžeš si to zmenšit. OK, když tak tady máme disenchant na tu knížku, že ti stačí jedna na to proklikávání. Tak. Jo, OK, super. Ty jsi samý pěkný, protože já jsem našel ten, že já jsem našel... Bez čen. Tyvo, to by bylo strašně moc levelů. Jo, tyvo, ono práva. 33 z něčeho, nic, měl jsem 29 asi. A ten bez čen je nějaký strašně velký, to je nějaká možná ta struktura nová, protože to takhle normálně velký nemůže být, nechceš sem jít. Jo, můžu, no, vydrž. Musím udělat tady bez enchant jak se po... Enchant jak sebou? Tak já jsem, no. My jsme ho udělali u Marvexe, víš, ten enchant. Já jim, no. Je špatný, je škoda. Nebo obsidian, no, zjít třeba nějaký na ten. Na portál třeba, nebo tak. Nebo já nevím, jestli to normální bezčen nebo není, ale tady to vypadá fakt jako obrovský, to jsem našel. Takhle si bezčen, to není bezčen ani náhodou, kámo. To není bezčen ani náhodou, tady toho hromada. To je fakt přemýšlím, jestli mám mít u sebe ty protection 4 věci, nebo si to mám poschovávat. Ticho, prosím tě, ticho. Já jsem na to blbě. Dobrý, sorry, tak to, ale já jsem fakt se nejíbal po svůj život, protože tady to není bez čin ani náhodou. Hele, počkej, ty jsi řekl, že karotku mám jednu schovat, viď? Nebo už mám, ty, už máš, už mám, u Mary byly, já jsem je tam rozmnožil. Okej.
Ale tady bych fakt potřeboval pomoc, protože tady to je, tady to není to, no. No ale já nevím, jestli mám si brát production věci nebo ne na sebe. Jak chceš, ale jako ideálně, kdybychom mohl vzít postel a věci na to, abychom udělali portál, protože tady to je nebezpečná lokace. Velmi okay. Nebezpečná lokace. Takže tak by určitě jako fakt luxusní lůdce, myslím. Tak by fakt. Takže potřebuješ věci na postel, jo? A ještě něco? Dřevo taky na to, na loďky, ať tam můžeme chytit ty bruty všechny, protože těch brut to je jako sráno, fakt neskutečně. Nazdar. Nazdar. Jo, tak to si ty. Jo, to jsem já, ano, ano. To jsem se zapomněl pozrieť právě, že kdo tu vlastně. Hlavně neříkej, že tady mám tolik lokace. Diamanťák, ty krása. Tak potom lidi nebudou chodit. Co tady děláte? Já tu bydlím tam, vidíš tu ohradu hora? Jo, vidím. Hezký. To je moje. Si někdy přijdu podívat. Vitální barák, co? Je jako, je to kruto přísný. Těž si hovorím. Se třeba někdy stavím. Tak čus, chlapi. Já určitě. Čus, čus. Čau, čau. No, tak pojď, jdeme. No. Nechceme udělat nějakou tu novou grobku, kde, když to je možná dobrý, že nás slyšejí v té hře. Nevím. Protože jak tam nemám ten push to talk, tak jde slyšet úplně všechno, víš. Jo. A hlavně... To půjdeš tak ke mně, ať potom řeknu souřenice, nebo je to vlastně minus 1000 v podstatě jenom na druhu, prostě minus 1000, mělo stačit. A to já si tady dělám chybu, že tady prostě běžím random směrem a doufám, že něco najdu, protože to je nebezpečně jaký něco. No ty chceš, ať ale beru to, ne? Ty chceš, ať beru obsidiány, tak to jen tak rychle neseženu. Jo. Nemáš hlavní zero nikde, kámo. Ahoj, Ebane. Jak se vede? Parádně. Jak se vede tobě? Bylo hůř, definitivně. Tady máš mrkev. Děkuji za mrkev. V pořádku. Hele, oni vlastně dropují ten ledr, hele, můžeš jít. Já bydlím teďka nikde, pod mostem, jakoby. Já jsem dneska začal, víš, takže ještě nemám nějak bejsku. Jo, ty jsi dneska začal? Dneska jsem začal. Tak to si na tom většina teďka. Když, jak je ten, jo, jak tak máme, Protection 4. Jak... Kde jsi vzal Protection 4? Teď jsem to nainchantoval. Počkej, ano, co potřebuješ? Hele, oni ti, že jo, bruto, nebo normální piglení dropují hodně ledru, takže to bychom si mohli dělat knihovny někde potom u mě. Mohl bys prosím tě skočit ke mně, jak je, jaký kostel? A já vůbec nevím, kde najdu kostel, takže nevím, kde tam. Kostel, no tak tam jak je prostě víra, prostě jak ten ostrov, ten ostrůvek jak takovej, jak tam stavěl Matus. Počkej, chat, tohle je ono, o čem Galactus mluví, takový velký barák, jako by na ostrově? To zase chat na prázka, kde mám čestku, no to je, to se potom najdu. Ale mám tam čestku, když... Připíšou, jo, tak vydržu tam. Jo, tam najdeš takovou farmu. Tak vydrž. Prostě okolo je taková farma, prostě tam pěstuje nějaký věci. Vydrž. Za tou farmou jsou, je kejvka a běž do té kejvky. Jo, vydrž. Jo, jdu tam. Tady prej se dělá víra, ale ukáž. Nevím, jestli se tam nezhořím, když půjdu dovnitř teďka, ale... To teda zhoříš, ty vole! Je, čus! Ty fala, že tě huba nebolí, prej nezhořím! Kde tady máš farmu? Jo, tady. Čekajte. Co? A tam... Kde tady? V té kejvce běž jo. Nakonec té kejvky a okay. Nakonec té kejvky uvidíš ještě další, prostě je dvakrát. Jo, vidím, no a teď ano, a jsem tady, tak no. Tam běž skoro ke konci. No, vidím. Až tam bude týct voda, tak se zastav a tam je taková jakoby nedokopaná cesta. Co vidíš? Tam ne, nic, pojďte, nevšímej si mě, Matesi, pojďte. Řekni, že to je až vyklidně. Tady Galaktovi lůdíš? On mě pozval Galactus. Aha. Jak myslíš, že bych se tady asi dostal? No nevím. No právě. Vidíš, že hořím, nehořím, takže jsem tady na půdě svatých a nehořím, takže v pohodě, ne? Tak tady je dár. Děkuju. No počkej, takže mám jít někde dolů, dokud neuvidím vodu, jo? No tak tam uvidíš tu kejvku, jednakrát jedna potom. Počkej, on tu vodu zastavil, takže vodu neuvidím, prej. Ale já ti řeknu, kde je. No a tak tam mám prostě čestku, ježiš. Kámo, tady tak to se nedá popisovat. No, jo, tady je ta voda, no. Teď jsem u té vody. No a tak tam jsem kopnul jedním směrem tak dva bloky a když tam kopneš dál, tak tam potom najdeš čestku někde. Počkej, a na konci té vody nebo na začátku? Ne, když jdeš tou jeskyní skoro na konci, no. Tak tam vidíš dva směry. Jedním směrem je ta voda a druhým směrem jsem kopnul jeden blok daleko. Čet, buď jsem debil já nebo on. Daleko. Co se tady děje?
Kámo, já se snažím navíc do té mojí, kde mám čestku a je to tak... Už je to asi po... Tak ty víš, jak je těžký najít čestku moji, a to druhou čestku. A kde je druhá čestka? Já jsem si druhou čestku skoval a je to teda nemožný. Tak počkej, počkej, dobře, dobře, podívej se na stream, Galakte, podívej se na stream a budeš mě navigovat, já mám malej delay, budeš mě navigovat. Já na to server, já udělám vlastní ne, portál. Ne, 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 pojď mi navíc, to bude rychlý. Podívej se na stream a řekni, co mám dělat. Jako já to můžu celý rozkopat, ale to nechci, že jo? Kašlej, kašlej na to, tak já tam jenom ten enchanták. To je asi zbytečný, měl šít ke mně. Galactus už to vzdal. Hmm. Jo, okay, mám to, no, mám to. Dál. Co tam chceš vzít o tom, tu enchanták? No tak enchanták a co tam ještě další? Look, power, flame, infinity. Ten tam, ten... Ten si vezmu teda. Nešehat, nešehat, ani náhodou. Takže ten si vezmu, jo? Ne. Jo. Kámo, chceš válku? No, jestli budu mít ten look, tak klidně. Ech jo. Ne, dobrý, nechám ti ho tam, samozřejmě. Máš to? Chceš válku. Ten look tam vrať a zastav to blokám. Jo, to bych mohl, tam... bych mohl zastavit, viď, já jsem ho tam tuď odešel. To by bylo ideální. No, máš to zastavěný. Chceš válku, dobre, kámo, chci jak se tady vyhrožuje válku jenom, ne, tyhle. Chceš válku. Tady jedině válkou. Ach jo. Jak to řekl, tyhle, chceš válku. A ideálně, jestli máme nějaký kůže, tak vzít co nejvíc těch kůží, ten enchanták, kůže... No já jsem všechny kůže dal Marvexovi, jak protože, ne proč jsem dal ty kůže vůbec? Neměl jsem dávat kůže. On chtěl kůže, já nevím na co chtěl kůže, kam on mě skemnul bez tak. Čekej. Kámo, to jezení bolí. Dobrý, tak já zkusím teda připravit ty věci na ten enchant. Mega skuči. Milu Galactuse. OK. Dobrý, okay. Hele, ten enchant doděláme asi potom, to vidím, protože já půjdu asi za tebou, ne, spíš. Můžeš, 6 v Česku nějakou, tyho, let's go. Ale teda, no, dvakrát enchant debris, jeden netherite scrap, to si vezmu asi, že jo. Dobrý, ten enchant schovám k sobě do čestky, jo? Ať jenom víš, že jsem ti jako neskem. OK. Zeptej se Galactuse, jestli hoda joduje, prosím. Jodluje. Jodluje husa Galactusy. Jo. OK. Děkuji. Nějaký inside joke nebo co tady jako? No že prostě oni mají lidi problém s tím si uvědomit, že husy jodlujou. Tak samozřejmě, že jo. Tak co jiného by dělali? Amatéři, fakt. On to nemí přečíst a chce za to prachy, abych si mohl koupit kurz čtení, víš, Lucko. Ale jdeš už sem? Ještě ne. Pekl jsem jídlo, ale tak už půjdu. Za půl hodky už to končí tady jinak. Jo, já jsem ještě nevyrazil, viď. Za půl hodiny to končí a já furt nevyrazil, to je pravda. Dobrý, já jdu teda za tebou do toho endu, teda nedru. Přemýšlím, jestli si nemám vzít obyčejný diamanty, kdybychom tam umřeli. Jakoby, chápeš, ať nemám u sebe ty protection 4. No jako, že jo, když zase nebudeš mít dobrý věc, tak potom budeš mít větší šanci, že umřeš. Já jsem si nevzal akorát ten look třeba, no. Jak myslíš, jak uznáš za vhodný? Já bych tam šel teda bez věcí, ale dobře. Budu ti důvěřovat. Jako je tak, je možné, že to za tu dobu vylutím celý, nejsem si jistý, jo. Protože to nějakou dobu jsem. A už se připravuješ nějakou dobu. No tak já jsem první chtěl enchantovat a tohle z toho, jako já vím, že mi to trvá, no, ale... Já jsem potom měl ty levely a teda, dobrý, řekni mi, kde seš teda. Nula a minus 1000. Nula a minus 1000, jo? Jo. Nevím, ty prohledal jsem jednu věž. A mám 38 goldových bloků. OK. Tak je možnost. A jsou tady 4 věže. Tak to už tady budeš? No, musím najít cestu k tobě, ale jako už jsem na cestě. 700 bloků jsem od tebe. Hele, no. Galakte. Ano. Myslíš, že bych si mohl z tvoje tajné čestky... Luk ne, na luk nebudeš šáhat. ...vypůjčit 3 irony na sekíru. Jo, vem si to. Já bych potřeboval trošku pofarmit dřívka. Dokázal jsem to. Že jsi nezal ten enchantovaný gear, nebo co to je za armor, co máš? Akorát není full enchanted. To jsou random věci, ty věci, co jsem našel, mám tady v té čestce. Ukaž. Ty kráso. Jako dobrý, no. Jako nevadí mi to, že jsem to našel, no. Ale teď jsem 62... Jo, tady minus... je. A ten bere taky něco? Jo, vidím. Já jsem tam rozházel za to, až toto. Jo, už to vidíš asi.
Tak nezabije tam ty a rozváze jim zlato a nezabije je. Spadni tam, vole. Spadni tam. Rud, ale tak nesnáš. Teď je 70, ježišmarja. Hele, fire protection, teda fire potion. Obsidian je nějaký, nice. Obsidian je nice. Máme 5 obsidianů. Ty crying obsidiany nám nepomůžou, ne, si myslím. Ne, ale tak jako bral bych je klidně, bral bych je. Jsou docela cool mít. Soul Speed 3 knížka, mi ho dropl borat. Nice, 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 to je nice. Hele, 12, to stačí, ne? 12 do obsidianu. Jo, to stačí. Na portál, to. Máme na portál teda. Tak já doletím tady tu věž a můžeme zkusit jít jako někam ven, kdyby se mohli mít aspoň třeba trochu klidu chvilku. Tak jo, já tady postavíme tu ten portál, ne? Akorát máš Flint and Steel nebo něco takovýho? Já budu mít jiný Far Charge, myslím. Hele, tak počkej, já tak seš toho, kde máme ty věci všechny? Jo, ne, já bych to udělal tady nahoře, jak tradíme s nima, ne? Já bych to šel dělat někde, kde mám, jo, teď jsou česky, kde máme věci. A šel bych dělat ty věci ven. Jo, můžem, no. Protože, no, jako věc. Tak dáme je to nahoru, ne? Tam, kde jsme se potkali, jakoby, kde tradím s těma piglinama, bych to dal, tady je prostě ne, prostor. Ne, tam, kde máme čestku se všema věcma, ne? Kde máme všechny ten loot. Takhle, tam chceš dát ten portál, jo? No, tam bych to dal. Okej, okay, tak můžem, no. Takže tady máš někde čestku, jo? Počkej, kde je ta čestka? Jo, tady. Tady je čestka. Tak uděláme ten portál tady někde, ne? Raz, dva, tři. Raz, dva, raz, dva, tři. Tak, fire charge. Nice, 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 okej. Okay. Já vezmu prázdnou čestku. Jdeme ven. To asi zalagujeme, protože... Proto na tlaký hryt, jo. O můj bože, on to dal tady ten. Jsem se tady ečí. Nice. Ale tady je nějaká struktura zrovna. A hele, village tři, kámo. Hej, to může... Vesnice. To je dobrý, ale. A jako zabijete by se měli normálně u toho, že jo? Tak jo, no on psal, že to je jako jedno, ale jsme 7000 bloků od toho, no. No jasně, jako tady nebudeme bydlet. Ale tak myslím, že training to můžeme udělat, ne? Jako hol nějakou. Jako může... Já nemám rád vesničany. Ne? Abych to nejradši zakázal tady do tradování. Ten trading jako hol je dobrý, že jo? Jako jestli chceš, tak jako můžeme asi. Já tady jsem vyprázdnil. Ty krásu, vtf, tolik ironu. Lol. Já, když tam lutíš. To můžem, ne? Jo, můžem. Já jdu pro ty věci. Yes, já ti jdu pomoct. Dobrý, mám všechno. Jo, máš všechno, okej. Okay. Což jako ne všechno, protože tam ještě bude hromada věcí, co jsou nevylutěný. Tam ještě budou tak dvě věže třeba úplně plný. Kámo, je jenom ten armor prostě. Takhle se řadit. Kámo, 7 netherite. Jsem asi hezky, pěkně. Nejbalčí. No to asi jo, no. To budeš. Oni hodně ztrátili tou válkou. My jsme během té doby to. No. My jsme já během té doby expili. Já jsem taky byl další dobu, než bych si představoval. Ale mám 40 levelů. Hele, sugarcane tady jsou, tak já je rozdělám rovnou. Jo. Tady si můžeme udělat i ten enchant, teoreticky. Yes, to bych udělal, protože 40 levelů, že jo. 32, no. Ale baví mě to, ty jo. Nevím, jestli to tím, že je to jako začátek, ale jako baví mě to. Kdy se budou nabírat noví lidé, hele, vůbec netuším. Říkám, já jsem tady první den a já jsem rád, že jsem se tu vůbec dostal. Hele, jako noví lidi jsou takže... youtuberi většinou, jako no, jasný, no. Jsem se tady jenom tak přisral, takže jsem rád, že jsem se vůbec dostal. Ale co, myslím si, že za stolik moc lidí nebudou nabírat, si myslím, protože ten server, tyjo... No, aby to utáhnul, no. No, aby to utáhnul, tak tak. Už teď omezovali sloty, co jsem četl právě. Paráda. GG. Bylo to dobrý. Děkuji, že jste tady dneska byli. Doufám, že vás to bavilo a uvidíme se za týden.